Pane ministře, ještě jedna věc, o které se mluvilo na Infotermě. Lidé se tam vystavovatelů ve velkém ptali na informaci, která koluje internetem a údajně, že Evropská unie zakáže topit dřevem. Vaše vyjádření k tomu poprosím stručně. Já za to děkuju, že mi dáváte tu příležitost. Opět je to lež, opět je to fake news, je to něco, co se šíří internetem a není pravdivé. Ministerstvo životního prostředí samo podporuje výměny starých uhelných kotlů za nové, moderní zplyňovací kotle, třeba na kusové dřevo nebo peletku. Česká peleta se často vyváží do zahraničí. Prosím, měňte staré uhelné kotle za peletkové nebo na kusové dřevo. Dřevo je obnovitelný zdroj a myslím si, že bychom toto naše domácí zdroj vytápění měli ve velkém podpořit a také používat. Děkujeme, že jste si na naše vysílání udělal čas. Mějte se hezký večer.